fragmenty utkání mezi Jabloncem a Baníkem, jo, aby to bylo téma pro tebe, abychom se o tom chvilku ještě mohli bavit. Zápas nakonec 1-1, branku dal z penalty Jan Chramosta a potom po přihrávce Buchty vyrovnal Kadů. Je to tedy aktuálně 11. místo, vypadá to se záchranou už na 99% dobře pro Baník. Přesto Baník chtěl být jinde, v jiné skupině, hrát v jiné společnosti. Čekáš nějaké zemětřesení v klubu přes léto třeba? Tak ono se to samozřejmě takhle jednoduše říká, ale myslím si, že něco by se určitě mělo změnit, protože ambice byly úplně jiné toho klubu, to všichni víme. A byli tam trenéři poslední roky jako Luboš Kozel, Pavel Vrba, teď je tam Pavel Hapal a samozřejmě i ten kádr za mě je kvalitní, ale letos prostě bojujeme o holý život. Samozřejmě teď to vypadá, protože poslední utkání jsme zvládli, takže se vyhneme tomu nejhoršímu. Ale čekám změny, samozřejmě je to potom o tom, jak si to probere vedení. Minulou sezonu bylo tam spoustu změn, přišel nový sportovní ředitel, přišli noví lidi do scoutingu, takže si to musí vyhodnotit a samozřejmě musí nastat změny, když skončíš, nevím, 11., 12. a máš rok co rok pohárové ambice, tak samozřejmě nějaký ten vítr by tam měl být. Já si myslím, že zpovzdálí to sleduje i Honza Koller, tak píchni možná do kolegy, jako co tam nejvíc nefunguje podle tebe v Baníku. Tak no, já nevím, to musí vědět Marek asi. On to taky neví. No, tak mě se tam nelíbila i ta častá výměna těch trenérů, což neprospěje tomu týmu, ale samozřejmě Ostra Baník vlastně má ambice, vlastně i majitel se tím netajil, že má ambice na pohárovou Evropu, když tam může být Bohemka nebo Slovácko, tak Baník by tam měl být asi víc než tyhle ty týmy. Takže... Je to tak, jako ono jedna věc je mít samozřejmě silného majitele a vyhlašovat prostě rok co rok, že hraješ ty poháry a druhá věc je potom ta realita, takže je třeba si to probrat. Sám říká Dino, poslední roky ti trenéři vlastně de facto nedokončili ani sezónu, takže pořád měníš hráče, měníš vedení, měníš sportovního ředitele, takže bylo by dobré, kdyby si to sedlo a samozřejmě bych byl rád, kdyby jednou v Ostravě ty poháry byly. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.